Anna Širučková, jak je šťastná po postupu do finále? Tak jsem hrozně šťastná, že jsme to dokázali, ve třech zápasech. Myslím si, že jsme to hlavně vybojovali na Olympu, kde jsme hráli ten druhý zápas, tam to bylo asi nejtěžší. A jsme hrozně rádi, že se teďka můžeme připravovat na finále. Ani dneska ten zápas byl asi nejjednoznačnější a nejlehčí? Určitě. Myslím si, že my jsme si šli tvrdě za svým. Hráli jsme svoji hru a Olymp jsme vůbec k ničemu nepustili. Takže si myslím, že se to i ukázalo na výsledku. Oni už nebyli v takovém laufu, jak ty předchozí dva zápasy, takže to nám také pomohlo. Co ten začátek? Vedli jsme 9-0. No, to se prostě stává, to je playoff. My jsme na ně fakt naskočili docela, bych řekla, tvrdě, takže neměli šanci. Ty jsi získala ocenění šance hráčka utkání. Co pro tebe to znamená? Jaká je to třeba motivace? Jsem hrozně ráda, ale určitě tohle je týmový sport, takže jsem ráda za celý tým a to je taková jenom třešnička na dortu. Jak jste si užívali, Aničko, semifinálovou atmosféru? Tak už od začátku playoff ta atmosféra na Kouničce je skvělá. Nám se hraje hrozně dobře, když cítíme tu podporu diváků. A vlastně i hrozně dobře se soustředíme na ten zápas, protože se člověk dostane do takové herní pohody a herního soustředění a doopravdy to pomáhá. Ani stejně jako loni si zahrajeme finále, loni po 9 zápasech, letos po 6, tak jste odpočatější? Teďka ne, ale věřím, že po týdnu budeme. Tak hodně štěstí. Díky.